Rudyard Kipling. Pokud. Pokud nestratíš hlavu, jak vši kolem, co řvou, že z okrat je a jejich máš. Pokud si věříš, i když zvou tě volen a do zrcadla před se podíváš. Pokud máš kázeň, vystá dlouhé fronty a pomlouvače z pomluv neviníš a vyštípáván nezadáš se zvonty, však mírkem duší být nemíníš. Pokud za sny na kutě neutíkáš, pokud dřív myslíš, nežli mudruješ, pokud si s Viktorkou i prohrou tykáš, však ani jednu domů nebereš. Pokud se nedurdíš, když pravdu sdělíš přes blbce, co ji hrubě překroutí, pokud se stavěl, spadne, zas to stmelíš a zlepšováku škutíš v zákoutí, pokud své výhry nebojíš se vsadit na jednu šanci, jen tak pro případ, a prohraješ. A nebude ti vadit, že zase odrobné jen musíš hrát. Pokud si vyčerpán a mozek vymyt a nešetříš se, když už to šlo vzdát a překročíš svou mez, svůj stín, svůj limit. Jen vůlí, která velí nepoptat. Pokud si lidový, však neúplatně, a mezi šlechtu jdeš, jak na šichtu, pokud i mezi ohni projdeš zdatně a všechny nesoudíš jen od ksichtu, pokud vždy na doraz svou trasu běžíš a nefalšuješ s chratkou, neflinkáš, pak svět máš u nohou. Ať tomu věříš, anebo ne, pak chlap si, kluku náš.